to Stomiklus a já vás vítám u mé první série, u prvního videa na mém kanále. Napadlo mě, že určitě většina začátečnických youtuberů točí informačky, ale mě napadlo, že nebudu točit informačku, ale hned nějaký let's play. A první hru, kterou určitě všichni znáte, je náš slavný Minecraft. No, nebudu to nijak zdržovat a můžeme se rovnou do toho pustit. Za průběhu videa vám budu říkat všelijaké informace a důležité věci. Tak, co tu máme? Máme tady zimní biom a tamhle vidím, co to je? Tam nějaký iglu. Jo, moment, zapomněl jsem vám říct, vidíte, že vyšla verze 1.9, tak tady máme nový políčko a všelijaké nové itemy. A už nám dochází jídlo, takže já si myslím, že si dáme jídlo. Jako ladí. Čanky. To nevadí, budeme se tam podívat, to mě zajímá, co je, to jsem ještě nikdy neviděl. Ale vážně. A tam je taky něco. Vidíte to? Ledový kráter nějaký. Tak si laguje. No, máme tu koberec, máme tu crafting table, postel, nějaké toto. Tak tu si vememe. Ukradneme ty koberce. Tam je nějaké království ledová. Ty, to nějak laguje pořád. Nevadí. Tam si tam podívat, ale asi bychom zajímali. Jo, tak to bude za chvilku, tak to si musíme, ještě jsem si to postavil vzal teda. Hej tyjo, to je zajímavé, jdem si natěžit, že jo, asi. Máme si nějaké zbraně a tady jsou... Tam je jakási věž, co to je, hej, to bude úplně luxusní. Vlastně od 1.9 máte nové věci, máte tam vlastně v Endu, když půjdete do Endu, zabijete draka, tak tam vlastně máte novou aktualizaci nebo update v Minecraftu, máte po zabití draka získáte jeho hlavu a otevře se vám nový svět do nového biomu, kde máte takový obrovský hrad a máte tam loď a máte tam plno nových věcí. Však až někdy se dostaneme do toho Endu, tak můžeme si to ukázat, nebo natočíme nějaký speciální díl a můžu vám to ukázat v kreativu nějaký díl. No nic, tak dřevo máme. Teď si vyrobíme nějaké tyčky. No. Kdybyste chtěli vědět, přes co natáčím, tak natáčím přes Fraps, což určitě taky všichni mnoha znáte. Stříhám přes Sony Vegas, to taky určitě všichni znáte, stříhám přes to mnoha youtuberů. No. A já se asi, ještě si udělám asi sekiru. No, uvidíte, no to se těšte, protože 1.9 je fakt úplně luxusní série, luxusní verze, tak se máte na co těšit a tady vidím, že králík, pojď sem. No, necháme ho být. Každopádně to je úplně luxusní, to je co? To je led. A tady jakýsi tento, nějaká věžička, tak tam se nepodívat. Jo a jenom bohužel, co jsem zjistil, tak je, že je další noc. Že nebývala tak, jak bývala v jiných verzích, takže to je docela blbý. Ale my se podíváme tady nahoru, protože to vypadá samotná. Porozhlédneme se a můžeme. Nedosáhnu tam. Porozhlédneme se a půjdeme nějakým směrem a jako tady tento díl by měly být nějaké ty klasické začátky, protože určitě první den asi nic nebudeme dělat. Co já vím. No a první video, to je jasné, že má každý stres, protože já natočím první video na YouTube a určitě tam bude mnoha failů, bude se to lagovat a tak dál, ale doufám, že to přežijete a v dalších dílech by to mělo být už v pohodě, protože s Frapsem natáčím poprvé a už je moc zajímavé. Tak doufám, že se nebudete zlobit a nebude tam být No nic. Podíváme se nahoře, já vidím, že už je noc, tak se asi půjdeme vyspat.
A máme další den. Tak jo. No. Co bychom mohli točit jiného za hry, mě zajímá. No, mohli bychom točit co třeba Don't Starve. Don't Starve bychom mohli točit, je taky hodně známá hra. A jinak ostatní hry. Pište mi však do komentářů, co byste chtěli za hry točit a něco takového různého. Třeba nahoru se dostat trvá. Ne, jsme. A jsme tady. A pokud se vám toto video nelíbí, tak zbytečně nestrácejte čas tady u tohle videa, abyste si dělat své věci, které jsou. No. Nic moc. Tady to je zbytečné. Tak jo, tak jdeme. Ale pořád to laguje. Toto video bude takové kratší, protože nemám koupenou verzi ještě v Frapsu, takže to bude jen takové kratulinké a další díly by měly být už v pohodě a mohli se točit tady další videa. No, určitě budu točit nějaké challenge, vlogy možná, vlogy nevím, spíš let's player budu. A tady vidím, že je nějaké kameny, myslím, že na kameny. Potřebujeme želízko. A určitě se těšte na minihry a určitě se ptáte, nebo někteří z vás, že kdy budu natáčet videa. Videa budou vycházet někdy o víkendu a v úterý určitě, protože jinak jsou rodiče a brácha doma a mě vyrušovali, takže to nemá cenu. Tak doufám, že za ten týden to jedno video vám bude stačit. Tak. A můj krumpáč. Si tady rozsvítíme. Ach jo, když má stůj zakopaný. Krumpáč. Určitě se těšte, budu točit i s bráchou, pokud bude chtít, bude mít čas, tak natočíme určitě nějakou challenge. A pište mi, jaké nápady nebo hry nebo cokoliv, challenge byste chtěli, aby jsem natočila. Já vám na to odpovím, klidně pište a já vám na to odpovím do komentářů. Tak počkat. No a já si myslím, že to jako za chvilku, jako pro ten začátek, pro to první video bychom to mohli za chvilku ukončit, jako jenom takové ukázkové video, jako. No, tak asi půjdeme na výpravu, budeme se někam podívat mezi tím. A ještě musím zapracovat na tom začátku, protože jak jste viděli, ten pozdrav z Bustomicus je takový jako, nevím jaký, tak můžete i vymýšlet nápady, jaký by se mohl mít začátek, uvítat se videa a prostě tak, mě to vůbec nevadí. Hele, železo. Tak, uděláme si nějaké nástroje železné. No a jako další den bychom mohli už začít jako možná i bridgeminovat, jako. Protože potřebujeme hrozně moc věcí. No nic, tak já si myslím, že to můžeme ukončit, proto takové to začátečnické video, jakože první. By to mohlo stačit a určitě se těšte na další videa a tak asi co jiného, no. Tak jo, tak se mějte a asi čau. Čau čau.